Takže čau a vítejte u dalšího dílu pořadu, kde mluví o filozofii člověk, který se nevyzná ve filozofii. A mimochodem tentokrát vážně, pokud jste třeba na tomhle kanále poprvé, což je dost možné, že vás to sem nějak zaválo, tak nejsem filozof vystudovaný, jo? Takže berte všechno, co říkám, s odstupem. A mimochodem, pokud jsem zavítá nějaký skutečný filozof, budu jenom rád, když opravíte nějaké moje chyby v komentářích, my je pak dáme samozřejmě do highlightu a budete slavný. Tak, a u minulého videa jste si nejvíc psali o to, abych udělal Slavo Ježíška, případně abych se ještě věnoval podrobněji Petersonovi. Takže logicky dneska budeme dělat fenomenologii. A to proto, že se Žižkem je ten problém, že on už je jako skutečný filozof. A abychom pochopili, o čem mluví, tak se nejdřív musíme projít aspoň některé základní filozofické směry 19. a 20. století a podívat se na Heideggera, na Lacana, na Hegla a na nějaké další autory. Zkusím to udělat co nejrychleji, třeba ve dvou, ve třech dílech, abychom se pak mohli podívat i na Žižka. No a i pokud se chceme podívat podrobněji na ty Petersonovy výklady, a tak tam, abychom pochopili, proč on pořád mluví o tom, že musíme metaforicky sestoupit do břicha velryby a tam zabít draka, tak tam zase musíme přečíst aspoň Nietzscheho Tak, pravil Zarathustra. Takže tady k těm tématům se nejdřív budeme muset prokousat. A já jsem se rozhodl, že dneska udělám fenomenologii, protože jo, fenomenologie to je jeden z mála filozofických postupů, který dneska tak nějak se ještě drží na nohách proti tomu chaosu postmodernismu nebo dekonstrukce. A zároveň ten směr je strašně populární v Čechách. Jo, asi nejslavnější český filozof 20. století Jan Patočka byl fenomenolog. A zároveň díky fenomenologii vznikly některé další filozofické směry, jako třeba hermeneutika nebo vlastně i existencialismus. Jo, takže je, myslím, důležité si to projít. No a zároveň tady v těch pořadech o filozofii je ten problém, že já jako buď bych musel začít úplně od začátku, což nemám šanci jako začínat někde u Aristotela, u Platona, protože opět nejsem filozof, takže to nemá smysl, ale zároveň pokud začnu třeba s fenomenologií, která začíná ve 20. století, tak holt občas budu muset odbočovat a vysvětlovat něco zpětně, no, což se stane i dneska, ale nenašel jsem žádnou lepší metodu, jak tenhle problém vyřešit. Tak, no a teď teda už k fenomenologii. Jejím zakladatelem fenomenologie jako filozofického směru, nebo spíš postupu, je asi nejslavnější Hanák, Edmund Husserl, rodák z jednoho městečka u Olomouce, které se jmenuje Prostějov. Ani nevím, jestli tam jezdí tramvaj. A než teda začnu ale mluvit o Husserlovi a potom případně o Heideggerovi, tak bohužel hnedka musím začít tím, že trošku skočím o 400 nebo 300 let zpátky, do začátku 17. století a řeknu velice stručně něco o Reném Descartesovi. A tomuhle se prostě nevyhneme. A proč? Protože Husserl na Descartes dost navazoval. Jednak se proti němu vymezoval, ale zároveň používal některé stejné metody jako on. A tomuhle se prostě nevyhneme. Na druhou stranu předpokládám, že pokud jste třeba měli filozofii v rámci občanky na střední škole, tak jste o Descartesovi se toho určitě hodně učili, protože on je takové vděčné téma. Když vezmeme toho Descartesova démona, tak to je pro učitele filozofie něco, jako je pro učitele chemie pokus peklo ve zkumavce. Totiž Descartes jeho démon, to je nějaký způsob, jak ukázat studentům, že filozofie nemusí být vyloženě nudná, ale že to může být i zábava. Takže pokud si myslíte, že Descartes znáte, tak Dan vám teďka napíše na obrazovku, na který čas máte přeskočit. Tak, ale teda pro ty, kteří Descartes třeba neznají, nebo ho neznají tak dobře, nebo pro které je Descartes jenom ten pán, který cogitat ergo est ve třetí osobě, autor toho, té definice myslím tedy jsem. Ale na druhou stranu tohle asi vědí všichni, že Descartes něco takového řekl, ale podobně jako všichni víme, že Martin Luther King měl sen, ale dost lidí už neví, jaký ten sen vlastně byl, tak stejně tak si myslím, že třeba často nevíme, co vlastně znamená tenhle Descartesův výrok, to cogito ergo sum, myslím tedy jsem. Takže zase, kde začít? Descartes žil v první polovině 17. století, současník Miltona, Galilea. A on žil v době, kdy díky třeba Koperníkovi a Galileovi a dalším vědcům se začaly hroutit nějaké ty představy, které jsme měli o světě. Nějaké ty opět církevní metanarativy. O tom, že Země je prostě stabilní, nepohyblivá, že je rovná, jo, několiv kulatá a že je střed vesmíru a ostatní planety nebo i slunce se točí kolem té Země. Nebo třeba to, že měsíc je nějaké éterické dokonalé těleso. No tohle všechno se začalo bortit
a věda nebo filozofie, tenkrát ještě věda a filozofie de facto splývaly, tak se zkrátka dostalo do takové situace, že najednou oni viděli, že skoro nic z toho, o čem byli naprosto přesvědčeni, že je pravda, takže to vlastně nic z toho není pravda. No a René Descartes, což byl filozof, ale taky matematik vynikající, stejně opět jako Edmund Husserl mimochodem, nebo Pascal, tak on zkrátka si řekl, že na to musí jít z gruntu a že aby teda poznal nějakou pravdu o světě, tak musí najít nějakou úplně základní pravdu, nějaký bod, od kterého se může odrazit. No a začal teda, použil metodu takové radikální vlastně redukce a to znamenalo, že se pokusil zbavit úplně každého předpokladu, který není vlastně nezvratně pravdivý. Takže začal pomalu odstraňovat všechno to, co si myslel, že třeba ví o světě. Jo? Protože že naše smysly nás můžou klamat. Takže třeba to, že věci mají nějaké barvy, to vůbec nemusí být pravda. Jo? A tak redukoval a redukoval a redukoval. No a tady přichází na scénu ten slavný Descartův démon. No, česky se většinou říká zlý duch, ale démon zní drsňácky. A tady on dělá Descartes takový myšlenkový experiment, že navrhuje, že možná třeba neexistuje ani svět kolem nás. Dobře, on říká, co když existuje nějaký zlý démon, který veškerou svoji činnost, veškerá jeho práce spočívá v tom, že mě klame a že mi ukazuje jenom nějaký ten okolní svět, který ale ve skutečnosti neexistuje. Jo, a tady Descartes teda dospívá do té situace, že tohle jako teoreticky by bylo možné a že teda musí redukovat i tu svoji znalost o tom, že aspoň existuje ten okolní svět, ve kterém žijeme. No ale nakonec dospívá do té situace, že fakt, že on pochybuje o tom, jestli ten svět vůbec existuje, znamená, že on přemýšlí. A to, že přemýšlí, je jediná věc, kterou mu zkrátka nemůže nikdo vzít. Jo? Protože zkrátka ten démon, i kdyby nakrásno všechno kolem nás byla jenom představa, kterou nám promítá zlý démon, tak přesto fakt, že my myslíme, znamená, že tedy i existujeme. Jo? A tady ta metoda, to je radikální redukce, to je něco, co potom ve 20. století přibírá i Edmund Husserl. Jo. Sorry, já zavřu okno. No a teď jsme se teda posunuli o 300 let, je začátek 20. století a prostějovský rodák Edmund Husserl, on to byl teda prostějovský rodák, ale byl to Němec po všech směrech. Byl z české, německé, židovské rodiny a většinu jeho života máme spojenou buď způsobením v Rakousku nebo v Německu. Ale on se vlastně ocitnul v době, kdy byla situace podobná jako za Descartes. Totiž, že filozofie se začínala vzdalovat exaktním vědám. A filozofie už naprosto ztrácela to svoje původní postavení, vlastně základu všech ostatních věd. Jo? A na začátku 20. století tam vážně už jako filozofie ležela v klubíčku na podlaze a exaktní vědy ji kopaly do břicha. A tam třeba, že tam došlo k té slavné diskuzi mezi Henri Bergsonem a Albertem Einsteinem o charakteru času a očividně Einstein zničil Bergsona. Jo? A Husserl teda se rozhodl, že on jakožto matematik, že vrátí filozofii tu původní roli, totiž té úplně základní disciplíny všech ostatních věd. No a on udělal takový celkem radikální krok, protože všichni filozofové před ním se zkrátka dívali na svět nějakým způsobem a snažili se pochopit podstatu existence, že ontologii nebo podstatu našeho poznání, no, gnoseologii. A Husserl řekl, že to možná není ten úplně správný způsob a že lepší než dívat se na svět by bylo, když my bychom se zaměřili na to, jak se díváme na svět. No. A on tady říká, jo, exaktní vědy, fajn, oni nám můžou dávat nějaké zdánlivě objektivní pravdy o světě, ale naše vědomí, když dostane nějakou objektivní pravdu, tak my stejně nezbytně pokřivíme vlastní subjektivitu. Jo. A tady on říká, že jo, proč se to jmenuje fenomenologie? No, fenomén je samozřejmě slovo, které má spoustu významů, ale v původním významu fenomén je jev. Jo. A Husserl říká, že zkrátka máme zkoumat věci nebo děje tak, jak se nám jeví. Jo. Protože on, na rozdíl od Descartes, on nepochybuje o existenci vnějšího světa, jako světa, který existuje mimo nás a nezávisle na nás.
Protože on říká, jako úplně klíčový koncept je pro něj vědomí. A on dokonce říká, cituji, bez vědomí by neexistoval svět. Jo? Protože svět de facto existuje jenom proto, že my ho vnímáme skrze nějakou svoji zkušenost. Jo? A prostě kdyby neexistoval nikdo, kdo dokáže svět vnímat intencionálně, jo, tak by zkrátka ten svět ani neexistoval. Což je samozřejmě trošku mindfuck, ale myslím, že pochopit se to dá, že zkrátka svět a vědomí jsou nezbytně závislé jeden na druhém. Jo. A on teda říká, že ten svět, ve kterém my žijeme, on tomu říká Lebenswelt, nebo jako přirozený svět, nebo žitý svět, jakkoliv to chcete nazývat, takže my jsme zvyklí ho zkrátka vnímat pomocí něčeho, čemu se česky nejspíš bude říkat přirozený postoj. Já tady nemám žádný překlad, ale v originále to je natürliche Einstellung. Takže zkrátka ten způsob, jakým my úplně běžně, normálně vnímáme svět. Totiž způsob vnímání, který je založený na nějakých vědeckých poznatcích a zkrátka na tom, co jsme se naučili ve škole a co jsme se naučili ze svých předcházejících zkušeností. No ale Husserl říká, že možná by bylo lepší se na ten svět podívat trošku jinak, fenomenologicky. Jo? A nezaměřovat se na nějaké ty objektivní pravdy o světě, ale zaměřovat se přímo na to, jak my prožíváme nebo jak vnímáme ty věci, které jsou součástí toho světa. Jo, tady opět jde o to, že fenomenologie říká, že věci se nám jeví nějak. Jo? A my se máme dívat na to, ne na samotné ty věci, ale na to, jak se nám jeví a na základě toho se dobrat k jejich esenci. Opět já vím, že tohle zní strašně šroubovaně, zkusím to nějak vysvětlit a dobrat se k esenci. Tady, co on říká? Takže my máme nějaký ten svůj přirozený pohled na svět. Jo? A teďka třeba můžete udělat úplně jednoduchý pokus, totiž vyjdete na ulici a najdete první panelák a podíváte se na něj. A to, co vy ve skutečnosti vidíte, bude jenom nějaká vlastně dvojrozměrný obraz přední strany toho paneláku. A teďka tady na tomhle případě můžeme vypozorovat dvě věci. Za prvé to, že vlastně naše zkušenost, musím opět použít škaredé slovo, je transcendentní. To znamená, že my si dokážeme v rámci naší zkušenosti domýšlet vlastně věci, které leží za hranicí naší perspektivy. Totiž, že my si dokážeme domyslet, že přestože vidíme jenom přední stranu toho paneláku, tak my víme, díky nějaké objektivní vědě, že za tou perspektivou, která se ukazuje nám, že za ní leží trojrozměrný objekt. Jo. Takže tohle je jedna věc, ale druhá věc je, že taky tenhle způsob nahlížení na svět nás může dost často klamat. Ať už se jedná o ten klasický případ, že když jste jeli zpátky z dovolené v Chorvatsku a viděli jste tu vodu na silnici, tak to samozřejmě ve skutečnosti nebyla voda. A nebo třeba v Německu a v jiných zemích mají ten zvyk, že pokud třeba opravují, rekonstruují nějaké budovy, tak aby nebylo vidět to škaredé staveniště, tak se tam dá jenom vlastně maketa toho, jak ta budova vypadala nebo jak má vypadat. Takže občas zkrátka věci jsou komplikovanější, než se zdají. A teďka, proč on říká, Husserl, že to, jak my věci prožíváme, je pro nás jako filozofy důležitější, než to, co o nich říká nějaká objektivní vědecká metoda. Tady dává úplně klasický případ s vnímáním času. Jo. A tohle všichni znáte, tohle už je v Shakespeareovi, že jak se vám líbí, myslím, to řeší. A řešil to i Einstein a je to jedna z nejstarších pouček, ale stejně to shrnu. Jo, vezměte si prostě minutu času. Jak v rozdílných situacích my rozdílně vnímáme to, jak uběhne jedna minuta času. Jo, jedna minuta času bude vždycky objektivně jedna minuta času. I když opět Einstein by nesouhlasil, ale to se nemusíme montovat. Ale teď si vemte, jo, jak vám utíká jedna minuta času, pokud si strávíte s rukou na plotně rozpálené. Jo, tak to prostě ta jedna minuta se vám zdá jako půl hodina. Pokud sedíte a posloucháte nudnou přednášku o filozofii, tak se ten čas taky trošku vleče. No a pokud děláte něco, co vás baví, nebo jste s někým, koho máte rádi, tak ta minuta uteče jako voda. No a jak to říká třeba ten Shakespeare, tak pokud jste odsouzenec, kterého za minutu mají vést na popravu, tak ta minuta kolem vás proletí a zanechá jenom Dopplerův efekt. A teďka tady teda říká Husserl, jako když si uvědomíte tohle, tak si vezměte, jakou hodnotu pro vás vlastně má to, že víte teoreticky, jak definovat jednu minutu času.
když pro vás osobně, pro vaše prožívání, to vlastně nemá vůbec žádný význam. Tady se jeví otázka, jestli zkrátka máme za každou cenu dogmaticky přijímat všechno, co nám řeknou exaktní vědy, anebo jestli máme jakoby i hledat něco, co je za nimi. O tomhle mluví Husserl až hlavně ke konci života, především v přednášce o krizi evropské vědy. Ale no, opět, jako k čemu nám je dobré, tak on neříká, on nezatracuje exaktní vědy. Samozřejmě, že ne. Pokud chcete sestrojit letadlo, nebo postavit dům, nebo sestrojit atomovou bombu, tak samozřejmě musíte mít exaktní znalosti o přírodních vědách. Na druhou stranu, pokud jste člověk, který má rozhodnout, zůstanou té atomové bomby, jestli tu atomovku teda hodíme Japoncům na hlavu nebo ne, tak tady už vám asi celkem na nic podrobná znalost technik výroby atomové bomby. Tady už potřebujete nějaké jiné hodnoty. A co teprve, nedej bože, když jste ten Japončík, kterému právě ta atomová bomba padá na hlavu, tak tady už vám je úplně jedno nějaké exaktní vědy. Teďka se vyloženě asi budete chtít soustředit na vlastní prožívání dané situace. No a Husserl teda říká, teď konečně už po 15 minutách začnu mluvit o tom trošku podrobněji, jak vlastně se projevuje ta fenomenologická metoda u Husserla. Tak on říká, že my se musíme dobrat skutečně podstaty věcí, esence věcí. A teďka říká, že toho dosáhneme pomocí postupu, který má tři fáze. No a opět tohle je komplikovanější. To není tak, že by prostě přišel Husserl v jedné knižce stanovil tři fáze fenomenologického zkoumání, ale zjednodušuju to očividně. No. A on říká, že my musíme vzít jakoukoliv věc, jakýkoliv fenomén, něco, co se nám jeví, nemusí to být jenom věc fyzická, může to být děj nebo myšlenka, a musíme se oprostit toho svého přirozeného postoje k věcem a nahradit ho tím fenomenologickým postupem. A teďka první věc, kterou musíme udělat, je něco, čemu se říká epoché, ale spíš budete znát termín uzávorkování. A to znamená, že my musíme vzít jakýkoliv fenomén a uzávorkovat, jo, vložit do závorek, dočasně odložit a zbavit se všech našich nějakých předem daných znalostí a předsudků, které o dané věci máme. Jo. A tím my získáme náhled na tu věc jako takovou. Bez toho, že bychom byli nějak omezovaní nebo svádění stranou nějakými vlastními předsudky, které o tom žitém světě, o tom přirozeném světě máme. Jo. A tohle je teda teprve první přístup, který navrhuje Husserl, ale po tomhle epoché, po uzávorkování, přichází druhá fáze. Jo. A teďka to je strašné slovo, které jsem se radši napsal, totiž eidetická redukce. Jo, eidetický, to je odvozené od řeckého slova eidos, což znamená jako podstata nebo esence. Jo. A tady říká, že my, když jsme si teda uzávorkovali nějaký ten fenomén, který chceme zkoumat, tak teďka musíme udělat další věc. Totiž dobrat se k jeho esenci, eidos, a jak toho dosáhneme? Totiž tím, že my ten fenomén vlastně očistíme, jako kdybychom loupali cibuli, tak ho očistíme o všechny jednotlivosti a nahodilosti, jo, které se k tomu fenoménu můžou nějak vázat. A teďka tohle opět si můžeme zkusit pomocí toho, že vezmeme nějakou úplně triviální věc, třeba stůl. Jo. A teďka vemte si, jak se nám jeví ten fenomén stolu. Asi první věc, která se nám v hlavě ukáže, je taková ta věc, plochá deska, která má čtyři nohy a je vyrobená ze dřeva. A teďka my se musíme začít zbavovat věcí, které jsou zaměnitelné nebo jednotlivé, nahodilé, a snažit se dobrat toho, co je esencí stolu. A teďka nějak jsme si ukázali to, jak asi většina z nás si představuje stůl. Ale teďka, když se podíváme třeba na tohle, kde stojí moje kamera, tak tenhle stůl zaprvé nemá čtyři strany a nemá dokonce ani čtyři nohy. Takže teďka už víme, že čtyři strany ani čtyři nohy nejsou definicí stolu. A co dál víme o stolu? Totiž to, že by měl být asi rovný a že slouží k tomu, aby se na něj pokládaly věci. Takže tady zatím jsme dobrý, je to stůl. A také ještě můžeme na základě tohoto obrázku říct, že je ze dřeva. Nebo dřevotřísky, nebo co to je. Ovšem teďka tady máme další stůl. No to asi nevidíte, protože je tady špatné světlo. A tenhle stůl má sice čtyři nohy a je plochý a pokládám na něj věci, ale není dřevěný a je skleněný. To znamená, že materiál, ze kterého je ten stůl vyrobený,
taky jako není nezbytná věc pro to, abychom našli esenci toho fenoménu, v tomto případě stolu. Takže se námika zbývá. Asi je to věc, která je vodorovná a slouží k tomu, abychom na ní pokládali věci. Ale když se teďka podíváme sem, tak tohle je sice vodorovné a dají se na to pokládat věci, ale je to mikrovlnka. No, takže možná, jako teďka otázka je, my se musíme dobrat do toho momentu, kdy provedeme nějakou redukci, na základě které se ze stolu stane nestůl. Jo? A na základě pomocí tady té metody my konečně se můžeme dobrat esence toho, jak se nám jeví fenomén stolu. A tohle je samozřejmě úplně triviální případ. Jo? Fenomenologie samozřejmě nezajímá esence stolu. Ale pomocí tohle postupu, té eidetické redukce, my se můžeme pokoušet dobrat k esencím, k podstatám úplně všech věcí nebo akcí nebo myšlenek, které existují. To též můžeme udělat třeba s daleko širšími koncepty. Co je sport? Jo, můžete se ho zkusit sami nějak definovat. Nebo co je člověk? Jo. A opět můžete zkusit stejný postup. Na barvě asi nezáleží, pokud jste černý, žlutý, rudý nebo bílý nebo růžový, tak jste pořád člověk. Na tvaru asi taky úplně nezáleží. Někdo je malý, někdo je velký, někdo je hubený, někdo je tlustý. A asi vlastně nezáleží ani i na tom, na nějakých dalších věcech. Pokud nemáte ruku, tak jste pořád ještě člověk. Otázka je, pokud jste mrtvý, jestli jste pořád ještě člověk. A tohle už, jo, tohle už jde mimo mě, to už je moc komplikované. Ale jo, pomocí stejného postupu, pomocí tedy té eidetické redukce, vy můžete takhle zacházet úplně k jedním každým fenoménem. No a v tuhle chvíli přichází vrchol Husserlova myšlení, takže třetí fáze. Takže po uzávorkování epoché a po dobrání se esence, to znamená po eidetické redukci, tak přichází konečně ta finální část Husserlova myšlení, kdy se pokusíme dobrat toho, co je esencí lidského vědomí. Jo? Zjistit, co je nějaké to čisté, transcendentní ego. A opět můžeme asi postupovat stejným způsobem. Takže my oprostíme představu o vlastním vědomí od čehokoliv objektivního. Od nějakého empiricky poznatelného vědomí, od psychiky, od psychologie a zůstane nám jenom čistá esence lidského vědomí. No a pokud teďka čekáte, že vám řeknu, jak Husserl definoval to čisté lidské ego, tak máte smůlu, protože on umřel a nestihl to vyřešit. No, takže tohle zůstalo nedořešené. I když prý před smrtí při nějakém rozhovoru na smrtelné posteli dospěl k tomu, že jelikož to čisté transcendentní ego je oproštěné od všeho materiálního, tak je to jenom esence a to znamená, že je nesmrtelné. Jo. Ale tohle už není nějak rozpracované podrobněji v jeho myšlenkách. No. Jo? Takže tohle, já nevím, jestli to bylo pochopitelné, nebo jestli jsem to i dobře vysvětloval, ale tohle je základní postup fenomenologické metody. A teďka, proč je tohle tak strašně důležité? Jo? Už jsem říkal, fenomenologie je v současnosti pořád ještě asi nejrozšířenější filozofická metoda, kromě postmodernismu. Třeba v Čechách, jo, máte profesora Petříčka nebo profesora Blechu v Olomouci. Ti se oba hlásí k fenomenologii, to jsou přední český filozofové. A profesor Blecha nás učil na univerzitě filozofii a ten úplně miloval fenomenologii. On nám vždycky říkal, že pokud pochopíme fenomenologii, tak pak budeme hvězda na každé párty a ani nebudeme potřebovat sbírku motýlů a tak dál, což samozřejmě si dělal srandu, předpokládám. Sbírka motýlů se nedá ničím překonat, ani fenomenologii. Jo. A zároveň, jako takhle, tady ten Husserlův koncept, oni ho všichni hodně kritizují a vlastně asi sami vidíte, že to má hodně trhlin. Ale na základě téhle metody se začala rozvíjet celá řada dalších strašně zajímavých filozofických i jiných směrů. Jo, fenomenologie pronikla vlastně do všech druhů uvažování. Pro literární vědu je samozřejmě úplně zásadní fenomenologie. Jo, pražský strukturalismus, literárně vědný, jo, autoři jako byl Jan Mukařovský nebo Felix Vodička, ti byli hodně ovlivněni fenomenologií a zapracovali do svých koncepcí. Nebo třeba německá hermeneutika, jo? Hans-Georg Gadamer. Opět ten použil Husserlovu fenomenologii, když tvořil tu svoji teorii o horizontech, ale to už si nebudu montovat, protože to by vyžadovalo další půlhodinové video. No a tady udělám takový nějaký cliffhanger,
Totiž, že co se přímo bezprostředně stalo s Husserlovou fenomenologií. Husserl měl jednoho svého oblíbeného žáka, Martina Heideggera. A Heidegger, on vzal Husserlovu fenomenologii a napsal dílo, které se jmenuje Bytí a čas. To dílo věnoval Husserlovi a zároveň v něm Husserla úplně obrátil hlavou dolů a fenomenologii vlastně překopal v existencialismus. No, ono se někdy mluví o tom, že Husserlova fenomenologie, to je jako čistá nebo transcendentní fenomenologie, zatímco Heideggerova fenomenologie, to je existenciální fenomenologie. A název toho díla, Bytí a čas, vám asi připomíná další slavné filozofické dílo, totiž Sartrovo Bytí a nicota. Jo? Protože očividně Sartre opět byl zase inspirovaný Heideggerem. Jo? A tohle je strašně zajímavý příběh, protože už protože vztah Husserla a Heideggera daleko přesahuje jenom roviny filozofie. Už protože Husserl, jak jsem říkal, byl německý žid a on v té své přednášce o krizi evropských věd tak vlastně vystoupil v roce 1935 velice ostře proti nacismu. A no, Heidegger byl nácek. No. Ale to opět nemusí mít vliv na to, jak vnímám jeho filozofii. No a příště se podíváme na Heideggera a na to, jak on s fenomenologií pracoval on a jak ji vlastně přetavil v existencialismus. No, takže to je asi všechno, co jsem dneska chtěl říct. Aspoň doufám. Nejspíš jsem něco zapomněl. Doufám, že to bylo pochopitelné a jak říkám, pokud jsem zavítá nějaký skutečný filozof, opravte mě. Nebo pokud možno, založte vlastní kanál, kde si tomu budete věnovat nějak podrobně filozofii. Michale Pejchle, na tebe mluvím. Pokud takový kanál vznikne, tak já s radostí stáhnu odsaz a budu se zase věnovat jenom literatuře. A tak. Takže to je asi všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, komentujte, sdílejte, podporujte na Patreonu, pište si o to, co byste chtěli dále. I když teďka teda ve filozofii bude určitě Heidegger a určitě bude Nietzsche a jeho Zarathustra. A za týden bude něco z literatury zase. A jaka nevím co, já jsem dostal seznam věcí, které mám zpracovat. Takže teďka vám to Dan dává na obrazovku.